Hello, hello, everybody. Vítejte u dalšího streamu s Honzou Jendafool a s vaší mámou. Ej, a on je máma. Jo, já jsem moja máma, ale jestli chcete vidět Honzu, tak on se vám podívá do kamery. Můžeme vás na 100% ujistit, že zase prohráme? No, to je kvůli Milanovi, protože já normálně vyhrávám. Jo, no, to je naše špatná karma, hlavně moje. Má špatnou karmu a načítají se mu vůbec, se mu nenačítají lidi. Protože já tam mám všechny a on ne. Protože mám polský internet. No, má špatnou karmu. Třeba, hele, už a 100%. No, ne, ježiš. Máš polský notebook hlavně. Ne, mám od Acer. No. To je ještě horší. To je ještě horší než polský. Tak v pozadí slyšíte muziku, to je od Kofíka. No, teď viděl asi strop. Tak co je, 100%, jdem. Nevím, já chci krájet. Máme 13 let. Takže boty, Magic Resist nějaký, jo. Tyba, tohle jsou moje ďábelské statistiky. Mám 66 AD, 66 AP a rychlost útoku 0,65. Hmm. 1,04 rychlost útoku. To jsem to sebral. Co máš, Panteona? Ne, ne. Mimo. No, co máš? Máš nějaký runy na to, ne? No, ale nevím, co jsem si dal. AP? Stejně. Pusťte mě na ně! Takže Poppy bude AD, Varus bude AD, Simon bude AD, Katarina AP, Trish. Těžko povdaří. Takže s Gáliem, jako když pojedeme na Magic Resist, mi to bude docela hodně. Katarina. Čum, vole, tš, netrefil jsem se. Na korem. Já mám jaksi do škulagy. Nebo ne? Ale jsme v píči, no. Protože vole si nás tady vyndali. Ty já jsem se nedrefil. Ignite, na něj! Já jsem tě štít, ale ty jsi... Ty vole, tady... Jak se přihlašuješ na ten Dream Spark, vole, to čím? To ti vygeneruje číslo, která jméno, učitel a no, já, to zabrali. Sedaj jsem hrozně pomalej, vole. Až se vůbec netrefu. Prsňácí. No, vlastně. Podle mě nejčí. To by měl asi zdrát. Ty vole, on to musí jít na tým. Cipni. Čekaj, já chci natočit tvůj smrt. Je Windows miníci. Ty vole, ona se portla, ona! Je Windows miníci, ty vole! Až uteču. Až uteču. Tak mi asist. To bych se styděl, kdyby mě zabili miníci. Ale tam, to co? Popiju se, tam jako ještě nic. Teprve jako něco bude. Pokupuju boty, protože jsem hrozně pomalé.
tam jdu, ti pomůžu. Když jsi ten heal, on ti to doplní i manu. Ale huba? Tak má huba. Taunt? Střelí to tam? KS. Tak se vole. Jestli 30, tak jdi z jedné strany, pojď. Říkal jsi něco o druhé straně? Počkej, ty chcípneš, co? Myslíš? Chcípnu, já dej mu ránu aspoň. Opa, je míníci. Asi bojím, ale Varus jde, ale ten je zpravdu lep. Nech přijde, jak je to naše, vole. O, děkuji. No, ne. Já bych se mohl hýlnout dvominíky, ale nebo naše, jo, ty jejich, a kurva, může, vole. Hubu. Houb na houbu, je to kokot. Se bojím, ne? No, tak málo šoupu. Na další houbu. Jo. Vím, mohu, jo. Aha. Říká poison, madafaka. No tomu říkám karma. Ty to má chceš. Máš dva killy. Já jeden. A ta hudba nějaká malá, ne? Nebo je dřív větší? Už jedno. A důležitý efekt. Jo, na Katarína, vole. Pojď, sem dám jí. Já nevím kam jde. Já nevím, kudy šla. Se hra mě budila. To nějak moc nesledoval. A nahoře je hlídá, co? A kurva, a kurva, a kurva. A mě počítač. Ty vole, se hnul, se hnul. To je na Ignite. Jasně, kill. No já se mi nepřehřeje teďka, když mě spočítač. Co? Dobře, dobře. Au, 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 au. Tam letím. Ty vás, skoro jsem něj střelil, než ty bych chcí. Bole, ty to kurv. Aaaaaah! Jste kejze, chlapečku. No ale začal to pět, jak mi to sejmo, jak mi to spadlo z té učebnice. To je jasný. Magic Resist boty. Ajjo. Ty vole, to je tak vyrovnaný téměř. Jako... Teď získáme ten bod. Že tam získáme bod. Máme bod. Počkej na mě. Já mám tauntík. Čumek je tauntnul pryč od věže, jo? Máme na nich, pojďte. Ale já to vlastně nečekal. Ta Elis, vole, to... Tak vymrdej, jo. Pantheon první, má nejvíc bodů. Pak já pod tím. A kurva, bot, musím na bot. Já tam jdu. Tak to taky. Vymoc nahoru. To už je skoro hotový nahoře. Jenom až se tam najde lukrační, jo. Třeba hned. Tam nic už nemám. Já to ten chci zahubovat ještě. Já jsem tady byl kvůli farmy, jsem zabil tři. To nahraje ADčko, takže ježí, musím k sobě, jak bude ok. Já měl ty čový tlavo. No, to jsem jí. Jenom štít, jeden. A jí dorazí. Možná, ne, no. Kurva, vole. Nevadí. Nemrde, nemrde, nemrde. Lak, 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 lak. 500.
Kurva, to vyžává jak svině. Dává, no. To je normální tureta, vole. Já jdu pro healy. Hej. Bude to zpět. Do piče, sej to! Dobrý. Ach jo. Má cenu vůbec mít ten Windows 8.1? Top. Jo, opravdu je to chybě na osmičkách, když se tam dává jako lepší nastavení, můžeš si tam mít operovat všechno možný. Ale mě nevím proč, jestli to je kvůli ty NQA verze, tak mi tam nefungují některé aplikace. Jako aplikace z toho webpole? No. A jak normální dobro? Jo, to. Kurva, nikdo na pomoc, pomoc. Ne, jo, nikdo na pomoc. No, taky. Čumla, jak si to měl. Tak ne. Motoský. Říkal jsem to o tom, že si to vyndáme. Ty jo, vole, jak si to vyndáme. Uvozovka. Dáme, ty uvozovky mě nic trápí. 309 ku 302. 10 minut, ale to dám. Jsem si poposlil ještě kameru, ona byla docela rozvysoko. A nebo tam vidět ten čel, asi nikdo napíše, že to je jedno. Mám jít na bot, asi jo, a to bys měl... Ne, jestli to sám dáš, ten top. Defuju to, sám to asi nedělám, no. Nemá cenu, to je ten. Co, defuat měníky? No. No, oni to možná přetlačí, no. To tak asi jo. Vole, houba, no. Pojďte týpci. No, popej. Cipni. Dva. Ne, srvně. A, cvin. Panťák. Vychni. Ty ani něco mě odkopuje. Ničuje. Hej kámo, to... Nemá cenu, oni tady mají spawn a obsazovat to tady dole. Úplně zbytečný. To bych radši obsazil ten top. Takže někdo udefuje. Nebo vešel. Říkám, někdo defuje, vole, já tam nechci sám. Tak já tam jsem. Zaberte ten top, sakra. Asi tam jde, nevím. Vole, shit, máme na čura. Běžím to běžím. Já mám někdo tam. Kurva! Jo, už to sere, vole, to najde lidi, vole, všechno to již žere, vole. Kurva. Kurva, mám magic glizzy, spod do něj. Mě pomoct, ne, no. Nejdá, co? Ty vole, panky, a ty vole, co dává takový damage sem? Chuj, ty vole, má full AP, nemá ani boty, vole, ten trash, vole. Tam jdu, ale nestíhám to. Ty vole, proč?
To to nezabilo kokotel, no. Jsou tam bomby, houby, no. Ty tam seru, vole, čo seru houby, vole. Kurvy, vole! Ty on lag, vole. Ty vole, mám, ty mi vole, piči. Pojď dolů, vole, ty to bych měl pomoct. Dížiš, vůrbu! Rabé. Pojď tam, vole. Mě heal, poběhnu. Dobře mi. Ty vole! Mě zbouchnul, ty no. To ty píš ty? Jo. Nebo já? Já nevím, asi taky. Vedle nešlápla do toho. To je píčo, no. To ono. A tohle nedám, to mi ubrání. Ty vole, tří, vole. To všichni. Ale někoho už je ten turec měl sejmout, vole. Mě to vždycky nakládá jak hovado. Těmhle čurákům nic. No, no. No, když má Katarina 11, tak mu to bych se taky pískal. Proč se všichni serou tady na botu? Je ta Elise, vole, jako. Tam, vole, když to seberete, tak stejně jak oni se tam spavnou a hned vás jim. Hlavně je ten top. Come in. Jdu, ty vole. Uleš mě. Jak ne. Já tisíc zlejš, ty vole. Bude aspoň ten čurák šláp bez hudy. Ne, kdo tak měl bol? Se neplejtla. Neplejtla se mi. Bolat, no. Panťák by tam skočil ty no. Teoreticky. Ty vole, tři na mě, vole, jak to se nedá, mám lopat. Tak já tady počkám. Ale tady tohle je problém. No. Tak já to mám nějaké, prostě. Ne, nechoď tam, je tam. No, nevím. Ty vole, oni už to obsazujou. No, to nedá, jasno. Ale zbyt je tam strašně málo. Bo. Se doplní, když projdu, ne? No. Jo, doplňuji se to, ale to mám. A nech se jen tohle, já mě sundá. Safety dopadne. To je po něm škoda střílet, když si to všechno zase uvlejš tyhle zpátky. Pohlídejte ten bod, vole. Máme tři. No tím se tady právě to čelá, no vůbec. Ne, ne, ne. Ty vole, kurva, co to je, ty vole, piči, ty vole. Ty
20% lifesteal. On je sejn 1000 attack speedů. To se vysérne. No co? Tam zůstanou velká kokotina topu. No, to pojďám. Ej, zabij ho. Nesmí se dostat žádný mýlíky. Teď jsou všichni tady. A zůstaňte tam. No čo, hladu tam, jdu se na tam. No, já tam jdu. Tam zůstaňte tam, ale tam ten Pantheon tady, no, zase tady běhá. Největší blokáda. To je prostě Katarína, no, vole, píče. Ten bot, podrž. Já tam jdu. Ten ti dá nic, o. Já nedávám. Takže to se strýmám, no, nebo má. Ty vole, ty friky, vole. Už uráky. Ty je zmrde. Ty vole, ignite, ignite, ignite! Teď jsem s ním pěkně vymrdal, ještě jsem měl klobou. Double assist. Já mám 17 asistů, ale nikdo mě nepřekoná. Jsou 50 magic resist. Mám jít na bot. Předtím, předtím. Škoda. Ty vole, co tady děláš, vole? Teď ztratíme. To je minut, to je konečný, vole. Já no, dneska to je hrozně dobrý. Že teď ztratíme to, vole, protože Nidals tam někde vymrdává, vole, u nich. A toto už těžko dostane, vole, ztratíme. A no, bot, vole. Co tam děláte, Elis, vole? Vím, tak je všechno kanál vždycky. Tam, pičo. Au, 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 nech mě být, nech mě být. Na to se vyserte, vole. Po něco, vole. Jenže oni se spavnou a hned to zeberou, to je k ničemu. Teď nám seberou tohle, vole. A budou mít 4. Budou mít nic. Já mám 1000 dolů a nic se nestíhá nic pojít. Ano a to zase. No, to bude začítaný. Dobře. Potřebujeme ten důlšek. Co na to já tam letím. Trash, vole, jak se snaží, vole. Co dělám? Ty vole, Elis. Jenom to udržte, vole. Tak minutu. Tak super, vole, se mí, ne?
Ty vole, já jsem měl být do té závody, to jsem nechtěl. Tak teď ztratíme to, vole, prostě že jste v tom... Oh, mushroom, mushroom, bytí, svoje. Tak, full build. Kup si enchant na boty, potom ještě. Tam mám jít na to? Tak tohle bylo hnusné, nevím. Takže... A šláp do hluby. Dobře mě hýlnu, kámo. A děvko, my jsme vyhráli. Jo. Pičo.